jsem moc ráda, že se tento koncert podařilo uspořádat, protože tomu předcházelo dlouhé a dlouhé domlouvání. A ráda bych uvedla výročí, které ten teďka v tuto dobu slaví někteří členové naší rodiny. Bohuslav Mimra slaví 75 let, Miluše Mimrová 60 let, Robert Mimra 50 let, David Mimra 46 let. Ale i za celou rodinu, že jste dnešní večer nebo odpoledne přišli, že jste nás přišli podpořit a zároveň s námi strávit toto odpoledne a také i trošku hudbou oslavit jubilea, která se nám sešla v rodině. Dovolte mi, abych předala slovo naší milé návštěvě, kterou je naše starostka Magdalena Peterková. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové, ale především vážení a milí oslavenci. Já jsem si nemohla nechat ujít tuto příležitost a ráda bych řekla jenom pár slov. Když se řekne jméno Bohuslav Mimra, myslím si, že každému se vybaví, o jakou osobnost našeho města se jedná. A proto je mi i ctí, abych ti, Bohuši, mohla tvému krásnému nastávajícímu jubileu popřát. Ale samozřejmě moje přání patří i vám všem. Přeji vám především pevné zdraví, které, jak si všichni v této době uvědomujeme, je opravdu to nejdůležitější. Přeji vám, abyste svými tóny, svými skladbami ještě mnoho dalších let těšili nás, vaše věrné posluchače. Přeji vám hodně štěstí, spokojenosti a přeji vám, abyste se opět mohli takto při takové rodinné příležitosti sejít. Jelikož jsem nevěděla, jak všichni podělit květy, tak si dovolím předat takový menší košík. Miluško, tobě. Dámy a pánové, já děkuji za tu možnost, že jsem tady mohla být, všem jubilantům popřát, no a vám přeji krásné odpoledne a krásný podvečer. Thank you.
Thank you.
že tam se ve